Tam letí jako podrážděný bík, když do nozdry mu v žárném úpalu si střeček sedne. Jen si utíkej. To jsem si přál. Hele, už vmísil se v tom běžcu. Už ho spatřil Atreus. Teď divě skočil utržený Tur, na čele žíly tuhé provazy. Jej darmo zdržovat chce Europa. Až posud otec s matkou netuší a nikdo ze soudců, co stalo se. Hele, Atreus teď skočil přes zábradlí a běží též. Vstal otec, matka s ním, ruch v lidu. Zápasníků diví schon a zmatek. Všecko jedna velká směs. A darmo otec má žezlem svým, by zastavili běh. Sochy Héry teď střetnuli se všichni zápasníci. Směť hrozná. Jedno klubko lidských těl. Kdo první byl, to nelze rozhodnout. Hry zkaženy jsou. Otec odchází. Hněv těžký trůní jemu na čele. A soudcové teď lidu oznamují zápasu konec. Konec slavnosti. Teď rychle odsud. Načít bouři vstříc.